Krásné životní jubilom oslavil pan Bohumil Zajíc z Velkých Hoštic. K jeho 93. narozeninám mu přišli poblahopřát nejen známí, ale také zástupci obce. Jsme mu přišli popřát především pevné zdraví, trošku toho nezbytného štěstí, no a ať mu to do té stovky úspěšně utíká, abychom se tady v té stovce všichni zase setkali a popřáli mu. Gratulanti přinesli oslavenci dárkové balíčky i kytice. Třetí nejstarší obyvatel obce je velice aktivní a zabývá se psaním nejen o svém životě. Za války pan Zajíc totiž procestoval skoro celou Evropu. Jak jsem prochodil celou vojnu, já jsem byl na Krymu, od Krymu jsem byl až na Ukrajině, z Ukrajiny na Vitebsku, z Vitebska jsem byl až jižně u Ladenského jezera, v Estonsku, v Lotyšsku, v Litvě. On byl celou válku jako řidič. Já jsem byl, skoro ani krok nezrobil pěšky. Dožívá se krásných 93 let, on se dožil už 9. května a vždycky říká, že se narodil na den vítězství a že vždycky na jeho počest, ale ne na den vítězství, ale na jeho narození, vždycky všichni pověsí vlajky, takže on je vždycky šťastný, že se slaví. Tatínkovi bychom popřali, aby ještě zdraví mu sloužilo a aby tady ještě mezi náma byl. A střiž mi život. Nechlapu, nekouřím a nekouřím. Jubilantovi za naší televizi přejeme hlavně pevné zdraví. Zdraví byli mnoha léta, živio, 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 živio. Z Velkých Hoštic Simona Janíková. Ještě raz, nech žije, žije nám. Tak je.